Takže čau ty lidi, já vás vítám u tohoto dílu ze hry Counter-Strike 1.6. Se mnou tady natáčí letadlo alias Peťa. Čau ty lidi. Když tak já jsem Filip, takže mě můžete... Takže... Jak můžete vidět, tak já teďka natáčím hru Counter-Strike 1.6. Natáčím teďka lolko. Takže jdeme na to, já hraju za teroristi, proti mě je nějaký bot, než se tady připojí Peťa. A Maky, jo. Nebudu tady čekat celý den. Už to bude. Už se to načítá. Takže mám být polda, jo? Je. OK. Polda. Ok, hraje se oba dva planty nebo ne? Ne, nebudeme dávat planty, normálně na killy jenom. Dobře, takže jak vyjdeš z těch dveří nahoru, jo? Když tak dej do toho. Jde tady, ne? Pardon? Ty vole, já jsem křivý. Takže jak můžete vidět, první hra a hned headshot. To má dobré. Jo, když tak tady Petě je můj host, on bude když tak se mnou natáčet různé hry, ale Minecraft mi nějak nechce hrát ty různé mody, jako jakoby přes Technic Launcher, jak je černý Minecraft a tak. Ty vole. To bylo pěkné, ne, Filip? Jo? Dělej. Tu jsem. Odkud? Jo? Hej, hej, hej. Filip, nešť mi? Dělej, ukaž se. On mi dal killčů. Já jsem myslel, že mě nenajdeš. Našel. Co se... Kde jsi, Fogo? To nejde, když máš už rovnou autečko. Můžu dokolednu teď s malým Pečou. On jako Peč. I dokolednu. Ty vogo. Dík za AWPčko, kamo. Prosím. Já jsem mluvila, když tak za menší vágy. Peťo, ano. A to ty si dá odpověď, jo? Tak já nevím, jestli Peťa se mnou bude natáčet i Counter-Strike. Peťo, No? s tebou mluvím. Ano? Povypínej to. Aha. Tak Filip, asi už to budeme muset ukončit to natáčení. Já musím asi někam jít. Dobře, takže to by byl takový krátký let's play jako na Counter-Strike s novým hostem. Další díl bude bez tak s jiným hostem. Nevíme, co dohodneme.
Tak čau. Takže čau.